My world was dying. I was called forth by one of the nine gods to set sail for Shulima, their homeland, where no mortal had ever tread. But they had already abandoned it, and their new lords awaited my arrival to claim my soul. Vítám vás u takového krátkého videa. Rád bych vám představil hru Lord of Shulima. Je to deluxe edice. A to proto, protože před nějakým časem už vznikla pro ní čeština. Vytvořila ji slečna Ali ze stránek Sith Might and Magic. Odkaz bude pod videem. Taktéž odkaz na tuto češtinu. Čeština funguje parádně i jak na GOG verzi, tak i na hru ze Steamu. Jinak hra je to neskutečně parádní, vytvoříte si skupinku 6 hrdinů, ten jeden už je ze hry danej, 5 si můžete zvolit, jaký chcete. Autoři vycházeli hlavně z her Wizardry a Might and Magic, takže tyhle ty staromilci si přijdou určitě na své, všichni, kdo mají rádi tahle ta legendární RPGčka a pohybujete se tady jenom s jedním hrdinou. Hra až při boji se přepne do first person modu, tak jako u o něch zmíněných her, kde se autoři inspirovali. Myslím, že grafika je více než parádní, je tam spoustu měst, vesnic, kde jsou obchodníci, kováři a tak dále. Všechno to, co patří k RPGčkům ze staré školy. Pozor, její herní doba je více než 100 hodin, jak jsem sledoval ta videa na YouTube, tak není problém překonat i 100 i více hodin, takže docela se té hrací době až bojím, kde na to vemu čas. Hrozně se náhodou v češtině těším, jinak, jak jsem mu říkal, funguje jak na GOG, tak Steam verzi, ale musíte hru přepnout do němčiny, nainstalovat hru, pak restartovat a hra se zobrazí takhle parádně v češtině. Neuvěřitelný dík patří jak oné autorce Ali, tak i stránkám Might and Magic. Odkazy budou pod videem a neváhejte a tuhletu hru si můžete ní užít v našem rodném jazyce a stojí za to, je parádní, opravdu má to hodně co nabídnout. A ta čeština je tam důležitá, protože hra má obrovský rozsáhlý příběh a co už dá dodat jenom. Mějte se fajnově lidi, pokud chcete, tak si stáhněte do a chcete hrát tuhle tu hru, tak si opatřte tuhle tu hru, kupte si, stáhněte si do ní tu češtinu a užijte si. Mějte se fajnově, mějte se krásně, to je ode mě úplně vše, co jsem chtěl tím krátkým videem říct. A ještě jednou děkuju té autorce za opravdu fantastickou práci a za ty hodiny, co jí to ty piplačky stálo a i autorům z těch velice pěkných stránek, kterým určitě stojí za to navštívit a je tam spousta fanoušků a spoustu zajímavostí ze série Might and Magic. Tam si přijdete prostě na svý, stejně jako já. Mějte se parádně, mějte se fajnově lidi a užijte si hru v češtině. Je sice Krapánek starší, už asi vznikla v té kampani nějak 2014-15 v Early Accessu, ale tyhle těm hrám prostě nějaký rok na kráse vůbec neubírá a téhle teře vůbec. Je to opravdu klenot nezávislej.
A to je prostě vše. Takové hry opravdu stojí za to hrát, ale až na to moře času, co dokážou nám uzmout ze života. Mějte se krásně, mějte se fajnově a užijte si hru ještě jednou v češtině. Naschledanou lidi, mějte se.